lidi, strašně se omlouvám za moje vlasy. Co to je? Vidíte tu cestičku? Chtěl jsem se ušetřit, jo? Nechal jsem bráchu, aby mě ostříhal a čumte, jak to dopadlo. Čau te lidi! Tyvo, já jsem vám omylem dal pěstí do držky, co? Omlouvám se. Čau te lidi, tady Fílo, váš šikmokní přítel, jak se máme lidi? Pokud to nevíte, tak nedávno jsem vydal novou songu, jo, ale momentálně to má nějak 5 lídnutí a jeden dislike, protože ta songa bezdůvodně od YouTube dostala omezení. Žlutý dolar a bonus tomu věkový omezení. Už nás si řekli, že to je taková rakovina, že to musí hned zabanovat, než se to rozšíří. Můžeš držet hubu. Dočekal jsem, že po tomhle bangru budou slavný jak ten, jak se jmenuje, Izomandias, ale Kalil. Jaký Kalil? No Kalil ne, ale lidi už mě to extrémně sere, hej. Tyvo, poslední dobou furt dostávám nějaké sankce, bezdůvodně, jo. Už to nedávám, hej, tyvo, asi udělám nějaký, vole, diss track na YouTube za to, co mi udělali, hej. Hej, Filip, víte, bo bych to nedělala. Ještě ti smažu celý kanál. A ani se jich nedivím, že ti furt dáváš sankce a to delší. Furt něko urážíš, furt něko ponižuješ. No co jako? Abych neusmažil i tebe, vole. Nejdřív se podívej na sebe, pak něko ponižuj ty, ketlupno. Dokázal bys třeba udělat dis na sebe? Proč ne? Škr. Co tady, Filip? Jsem tak hezký. I když jsem žlutej, tak jsem hezký. Škrrr. Už mě chce, že jo. Já vím, že jo. Škrrr, jsem tak hezký. Kej, Filip, Filip, Filip. Víš co, more, už tě mám dost. To nějak nejde vytáhnout. Tak, čekuj, chlapečku, čekuj. Škrrr. Filipínka on the mic. Filipe, Filipe, nebo ti mám říkat debile, si ostuda komunity vietnamské, tu si každého nasere, dříve tu content, cekem kvalitní, dříve tu content, cekem sradovní, views cekem vysoký, tektukana je mrtvý, ponižovat lidi děláš zrovna ty, soudit pole z ledu děláš zrovna ty, dříve hubený a tak jak jsou mluvící, já. Jsi žlutý a bere si do huby bílý. Jsi žlutý, tak buď prosím tě slušný. Nebo Češi tě deportují zas do Vietnamu, ore pole. Jsi Česku, tak se chovej jak na návštěvě. Zas do Vietnamu, ore pole. To asi nechceš. Jsi Česku, tak se chovej jak na návštěvě. Já? Škrrrra! Já! Hraj si na rapera, ale tvoje songa by napsala i pětiletá hočička. Hraj si na rapera, ale další songa, další šitka. Další songa, další rakovina. Další songa bude čau, tady Fíla. Šikmo o kapíča, už je nikdo nezná. Už jsem jenom nula. Já, škrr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 r
Jo. Neukoz mi na ně, ale. Krá. Hustý. Jesus Christ, yeah. Checks over stripes, yeah. That's what I like, yeah. That's what we like, yeah. Lost my respect, you not a threat. When I shoot my shot, that shit wetty like on Shaq. See the shots that I took, wet.